Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. A dneska se jdeme podívat na Tigra 2, tak jsem tak zase jako pátral na www.mikecase.eu, kam máte nahrávat svoje bitvy. A tak jsem tam pátral, našel jsem tam pár zajímavých bitev a pak najednou, hele, tigřík. A já si říkám, hele, já jsem teďka jako plnej očekávání od tigrů, jo, a tak dále, takže a E75 a tak dále. Moc se mi to líbí. A mám v plánu si Tigra 2 zpátky koupit, protože mě to nadchlo úplně jako nejvíc. Pokud jste viděli to srovnání, jak jedu Tigra 1, Tigra 2 a E75, je to na YouTube, tak se určitě podívejte, kdybyste ráno viděli, tak tam poznáte, proč jsem byl nadchnutý a proč si myslím, že je to super. Nejen teda proto, že se zvýšila alfička na 360, což je úplně jako geniální, ale i nějaký ten pancíř tam je. A prostě najednou je to fakt jako krása oproti tomu, jak nabíjíte, myslím, kolik je tam pod 9 vteřin, myslím, že to dokážete nabít, ta 360, to je prostě grandiózní. Tak, když se na to ale podíváme, tak Lakeville, tři hovínka, desítkový matchmaking, což prostě pro nás úplně jako není, takže jsme odkázáni být spíš jako v záděž, počkat, co se stane, jak se ta hra vyvrbí a tak dále. To je prostě takhle většinou, když jste prostě low tier, tak jste odkázaný na to čekat, co váš tým jako předvede. A popřípadě, jestli mu můžete nějakým způsobem zasupportovat, nebo být mu něčím nápomocen. Tak tady vidíte, že čekáme, jestli náhodou někdo pojede do toho města, že bychom tam mohli mít ránu, ale vypadá to, že hele, vidíme, že bažina, tam začíná teda enemy útok. Tak my jdem teda asi jako coverovat tu bažinu, je tam Teresitka, je tam Tortoise, tam Chieftain. No, tam toho je, tam Účko. No, tak jdem se podívat a jdem teda zahájit obranou fázi. A Tigr je nádherný, komu se líbí Tigr, tak dejte prosím like. Jsem zvědavý, komu se líbí tady ten tigřík, jako komu se líbí Tigr, dejte like. A nebo napište klidně do komentáře, musíte dávat like. Napište do komentáře třeba jako líbí se mi. Tak tamhle, krásně se teda, 358, dobrý den, sice je to bůčkem, ale on by na nás neměl mít elevaci. No a je to 2-1, tak teďka se jako rozhlížíme, jakože tak jako, dobrý, já jsem si dal sice ránu, ale Chieftain tady jako nahladal úplně jako nechceš, to je další věc. Takhle už je Tortoise, a my potřebujeme prostě se schovat tady za tu muldu, tady za to, jo, tady za to ideálně prostě, aby nám tam píkovali, aby nám tam jezdili. Tak tady jsme zkusili takovou jako rychlou ránu, co kdyby náhodou tam někam jako to zapadlo a tak dále. Samozřejmě nabitý APCka, protože tady útočí samozřejmě velký hoši a my potřebujeme být trošičku to. Tak nakonec se zacouváme až ještě dál. Což je jako fajn, já bych možná zůstal za tím prvním valem, ale rozumím, ať máme radši jako dvojitý. Tak pan Tortina přijíždí a my mu tady skoro 4 kila, chápeš to? Skoro 4 kila, prosím, úplně easy. Tak Chieftain teďka dostává, ale bohužel teda odjel, aniž bychom mohli tady, ještě jsme tady zkusili, jestli bychom mohli do bučku toho věže. Jo, a G je přesnost. A dalších, tyjo, 379. Nádherná alfička, tak VZ to bude mít asi zřejmě jako problém s Chieftain, ale prodala nám tam i účko, tak to je škoda. V této chvíli Tortoise dostává od Artiny, uvidíme, jestli ho zkusíme samozřejmě killnout. Teď jsme si všimli teda, že nakonec náš atak vůči zřejmě Tortíně úplně nevyšel, ale tamhle jsme ho viděli, takže tamhle bychom samozřejmě mohli asi. Škoda, že se nám tam akorát otočil, tam by jí dostal krásně do boku té prdele a tam by to bylo velice hezký, velice hezký. Tak tady naše účko se netrefilo, ale kopulka D, to máme z Newmana vyzkoušený, jakože. Ale vidíš, že nám to ukazuje plus minus, jakože jsme to mohli. Chieftain nás dinga, má teda základní APCka. Zkusíme tu kopuli, uvidíme. Kopule za 3, 2, 1, co? Tak tohle to bylo. Tak jakože jsme ji zkusili. No ale bráníme tady, snažíme se třeba jako spotovat. Oni mají trošičku samozřejmě výhodu, takže oni se spotnou až po výstřelu. Tak my tady hledáme, píkujeme, snažíme se. Tak účko je drzí a tak ho zkusíme samozřejmě na dva do toho bučku. Vystřelilo za jízdy, ale netrefilo, takže dobrý. Jenže on se dostává do špatné pozice nebo do pozice, odkaď by na nás asi jako mohl. Teď budeme doufat, že nás teda pokryjou kanoníři zleva a i parťák. Tak účko vyjíždí docela hodně, dává nám sice za 463, ale mimo 306, jo. Takže nějaká ta výměna tam proběhla, ale vidíte, jak se brutálně vyjel. Tak tady držíme a snažíme se na to TVPčko, pěkná rána, tak dingáme. Au, sučko, už nás teda nabilo hítem, tohle to jako bolelo, tohle bylo jako hodně nebezpečný. Freda tam vidíme, takže dobrý den.
sice jsme dostali přes 5 kilo, ale a dostal náhul. Tak musíme si samozřejmě dávat pozor na to účko, protože teď už s těma hápkama musíme být trošičku obezřetný. Tak je to 2-5, vidíte, že prostě ani to město, nebo tak jako město jsme nějak jako přijeli, nebo jsme na okraji toho města k ním. Střed tam máme, kdyby se třeba vrátila ta 9-5, byl by tady podle mě jako lepší. Tak my teda stále jako zatahujeme, vidíte, že už máme 2-8 na spoceno. Oh, zkusil to vidět, škoda, že to z otočky nevyšlo. A baťák, kdo zad nám tady dává, zbyl nám 300 hápek. Tak tohle to jsme opravdu jako netušili, nebo nečekali. Tohle to tě dokáže prostě naštvat, tyve, že se tady přestřeluješ prostě s desítkou. A pak ti ještě prostě frér tady dělá masáž, ty vole bederní páteře. To by si se z toho potom. Tak tam samozřejmě koukáme na ty naše, že jo. Jakože hele kluci, ty jako v pohodě, já jsem rád. 2-8 jako spotáž je pěkný. Skoro 2,5 damage. Hele, kombinace jako to není špatná, ale rád bych se ještě zahrál, jako jo. Tak, Chiefling nakonec na to balí, zjistil, že tady prostě jako jeho pšenka nepokvete. Takže uvidíme. Tak, právě teďka teda vypíná jejich střevo naší 9-5 na tom středu. To je prostě škoda, že se ta 9-5 tady jako nevrátila, podle mýho by byl užitečnější tady. Tak tady vidíte, že se snažíme teda podpořit toho standarda, jakože hele pojď kámo, pojď, potřebuju tvůj help. Jako, hele, jo, furt jsme jako low tier 8 a spotili jsme to tady prostě pro vyšší týry, jo, což mi přijde jako hodně komický. Tak čekáme, není čas si hrát na hrdinu, je to 3-8, což už teď město je kaputo, město je úplně kaput, takže teďka se budeme muset trochu rozhodnout, budeme se muset tady to vymlátit, protože za chvilku nám samozřejmě jako přijedou to, tak úděs teda dostal, ale na oplátku mu to měl prostě vrátit, takže škoda, účko žije, uvidíme, jestli nám ho teda vytlačí, my bychom měli vidět tady krásně do bučku a vypínáme účko, to je skvělá práce, neměl by nás ani spotnout, protože podle mě ho nevěl úplně celou tou věží, tak tady pojď, tady pojď, nazdar, velice krásně, takže osmičky to tady prostě musí drtit, skvělá práce, tak uvidíme, jestli úděs tady vypne TVPčko. A je tady samozřejmě ten chief, na kterýho musíme dávat pozor, ale střevo si přijíždí úplně jako je fullovej. My kontrolujeme samozřejmě ten střev, protože se tam spodlo střevo, takže si musíme být taky opatrný. A hlavně za chvilku nám přijdu o to města, no a TVPčko se nám tady ukázalo, tak jsme ho ještě mohli fouknout, necelý 3000 damage, 3 kilíčky. A za chvilku nám tady vyjede samozřejmě to střevo. Tak tam možná budeme chtít odchytit to VZ-to. Uvidíme, hele, VZ-to jede, máme ho na ránu. Ničí nám artinky, ale třeba bude chtít být ještě jako víc. Pojď. Toto je Chief stále žije. My budeme chtít to VZ-to. Pojď, ideálně jako to VZ-to vypnout, protože to jsou přece jenom jejich oči a prostě úplně nechcem. Tak tady jsme si samozřejmě zkusili, občas to taky zkouším takhle, že počkám až zasne, ještě pár vteřinek. A pak to tam zkusím, protože on si určitě bude myslet, hele, já jsem zhasnul, takže já můžu. Tak, obracíme se a jdeme zase bránit druhou stranu báze. Hele, velice krásný ukázka bránění z jedné strany a teď z druhé strany. Tak, svítíme, bohužel, protože tam je přesně někde to veze to, tak jsme tam ještě zkusili to tam jako rychle poslat. Ale tady teda opatrně. Stále mají teda 3 artiny, střevíčko, který už je tady relativně blízko. A my se tady si ale schováváme. Ideálně, aby nám to střevo třeba jako spotilo přes biňoura nebo něco takového. Tak, tamhle přijíždí plnej frajer. Dostává od našeho kámoša a my mu to jako podporuje za 382. Krásná práce. Teď střevo by ho mělo ještě jako, ale ne, nám tam krásně takhle píkuje, takže bychom mohli dát ještě další ránu 338. A schováváme se tak, aby nás úplně jako nemohl fouknout. A naše střevo dostává, bohužel naše střevo je teďka mrtvý, ale mohli bychom tímhle tím akorát něco dobijeme vyfouknout toho Char Future. Já tomu říkám Char Future, tak se na mě nezlobte. Tak, výborně. 2 8 tady prostě eliminujou atak nepřítele, takže to je skvělá práce. Střevo, který tady je samozřejmě na krajičku, jenomže my nemůžeme úplně, protože tam je to VZ to. A může tam ještě být, co tam ještě může být? A ještě tam může být úděs. Takže musíme samozřejmě opatrně. Tak, třeba na nás nekouká, to je naše šance. 390 alfa. Velice krásně, střel se na nás otočil a kámoš to tady hned s druhým můj nafackoval. Velice krásně, to 390 rána. Krásná práčička, no ne jako alfa, ale jako u danou chvíli prostě velice pěkný, velice hezký. Já to co říkám, to je najednou ten tygr má úplně jiný náboj, když skoro dáte za 4 báby. To prostě to překvapí toho dotyčného, že jo. Tak, standard to celý objíždí, tak aby našel ty artinky. Vypadá to, že artinky se tady jako přemysijou.
Zatím asi nesvítíme, nebo nevypadá to, že bychom svítili. Jenom, že stále musíme jako dát pozor. Veze to sice by nás nemělo mít na ránu, ale společně s nějakým soustřelem toho úděse, popřípadě té pantery, tak na to musíme dávat samozřejmě pozor. Tak, parťák nám zase jde jako na steč, tak aby nám to eventuálně spotnul a my ho zkusili jako ze zádu podpořit palbou. Tak tam čekáme samozřejmě, že by něco někde mohlo být. Ale vidíme, že teda VZ to bylo na tom středu a projíždí to. Tak, tamhle jsme teda našli, respektive svítíme, pomáháme s tím úděsem, skvělá práce, velice hezký. A náš kámoš vypíná teda jejich artiny, velice krásná práce, protože baťák šumí naším směrem a my můžeme teďka doblotit. Výborně, vidíte, že letí to za štvaný hovno. Chtěl jsem říct něco jiného. Bohužel ale mezi tím, co my jsme tady teda demolovali dvě artiny a jejich úděse, tak bohužel teda jejich pantera a VZ to se vypořádalo s naším standardem. Aktuálně 4900 damage a těch 2,8 spotáž. Velice krásná kombinace, prostě tady hoši předvádějí. My máme aktuálně 5 kilíčů a kámoš 3. Tak tady zkusíme samozřejmě, že úplně na ten střed je blbost jet, protože tam si nás to veze, to může eventuálně spotnout, kdyby byl někde v tom městu a my bychom tam byli dost na ránu. Takže docela chytrý tak se jít podívat tady do bažiny, kdyby nás náhodou chtěl prostě panáček obět. 4 minuty do konce a my jsme tady ty, kteří prostě jako bránějí. No ale moc hezký, fakt se mi to jako líbí, je to, má to ty kule, který tady jako potřebujeme. A myslím si, že to vůbec jako není špatný nápad, víte, krásně se domlouvají, to je úplně skvělý. My kontrolujeme bažinu a on kontroluje prostě přijet od toho města, po případě z toho středu. To je naprosto skvělé, kluci to mají ošéfovaný. Nejlepší na tom je, že vlastně oni jsou taky v četě, takže teď, která ta domluva bude samozřejmě jako lepší, že jo. Oni mají teda výhodu toho, že mají prostě toho lighta, jo, takže ten light má prostě, pokud toho lighta má relativně jako slušně slušně nahranýho, tak budeme mít velký problém ho spotnout. Tak, výborně, máme už i opravy doplněny a čekáme 3 minuty do konce. Já to teda trošičku zrychlím. Tady samozřejmě jako... Nakonec teda se vydáváme na steč, OK. Tady jsme připravený, co kdyby náhodou. Pěkný. Jako teoreticky bychom od toho prostě vezet až jako měli vydržet. Myslím, že on má alfičku 240. Už je to samozřejmě jako dlouho, co jsem vezet to hrál. Tak, ohlášený poslední 2 minuty. Vypadá to, že oni udělali úplně jako stejnou taktiku. Zatáhnout. Absolutně nevíme, kolik prostě, nebo nepamatuju si, kolik to VZ to tou panterou má. Tak, kluci tady teda jako to derou. Yes. Kámoš u Jesovi teda jako mrzká. Zkusí asi jako obět dokola. Tak uvidíme. Poslední minuta. Tak ale objevuje se pantera. OK, objevuje se pantera. Hele. Skvělá rána. Tak a pojď. Výborně, stát proti němu kolem. Vidíte, že čelně, že se čelně ho neprovařil. Výborně jsme ho dali. To je ten prostě ten nový pancíř. A pantera si řekla, víš co, ty mi tady budeš tyranizovat nedávno a nás na ránu. Snažíme se ho samozřejmě být s ním kolem. No a přežili. Neuvěřitelný, tohle to se mi moc líbilo. Tady využil prostě, že se snažil jako kolmo k němu bejt, pardon, takže VZ to jsem, se omlouvám, ne 240, ale 250, viděli jsme, jak tam teda to. Tak to je brutus, to je brutus a to nám ještě ta pantera dala lehký jako po damage. On má 240, že jo, ale výborně, tak víte, že prostě pancíř, který prostě občas potřebuješ, tak tady byl a musím říct, že mi fakt přijde, že ten pancíř je tam o něco lepší, fakt musím říct, že mi přišel o něco lepší. Wow, hele, krásná 15-minutová hra. Úplně jsem takhle jako na konci se do toho úplně tak jako, cože? Výborně. Hrozně jsem to klukům přál, držel jsem jim fakt palce. Skvělá práce. Doufám, že vám se taky líbilo a jdem se podívat, jak to vypadá na papíře. No a prostě výsledky vypadají opravdu dobře. Tak, další proužek nadělo Emečko, to se prostě jako počítá. Spartan, Vocinkáno, největší damáž, Top Ganos.
velice krásný. Suma sumárum 5533 a těch 7 kilíčků. Škoda prostě, že ta opravdu ta třešnička prostě na dortu, prostě ten 8 kilíček a bylo by to prostě epický. Velice krásná práce. Druhá teda od nás teda M53, ten standard a kámoš v úděsovi. Pěkný 28, 21, 19 a tady 2000 jsme ocinkali, což je to, co jako potřebujeme. Nakonec teda přes 3000 ještě asistence. Něco teda do minusu, nebo respektive tady hodně za munici, celkově teda do minusu nejsme, ale tady jako hodně za munici, protože prostě jsme si jako pomáhali přece jako v desítkový hře. Ale jsem z té hry velice nadšený, doufám, že vy taky, vám se líbila. A ještě jednou děkuju za zaslání, moc jsem si to užil, takhle jako po navrácení do diváckých replayů. A budu se na vás těšit zase u dalšího videa, popřípadě streamu. Mějte se hezky a čus.